že velký ulitý start od Jiřího Tůmy. Jiří Tůma trošku netrpělivě. Adrenalin. No a Jiří Tůma je odsouzen k tomu, aby absolvoval dvakrát průjezd jokrem, což samozřejmě v této nabité konkurenci divize Škoda je veliký problém, obzvlášť při tom, že no, tyhle do těch louží dvakrát. Je velmi mokrý, a je to spíš brod než průjezd. Takže no, Jirka Tůma bude co dělat, aby se dostal v pořadí dopředu. Takže budeme snad opakovat. Ještě jednou zelená vlajka. Tady je to asi jedno. Pět a pak už zelené světla a Škoda Káp na Silvestra. Právě se to Hulans hezky odletil. A Tůma tam prohla z té zadní zady, bylo mi dobře. A po mě tam ze Škodou o druhé místo. A to běží pro Škoda a Hulans ke smíšku. Takže tam je snukalanka. Že Hulan se tam je, a teď tam má Tůma nějaký problém. Zdá se, že útovky jsou ústavili a Otávna odstupuje, takže to není dobrý začátek pro Jiřího Tůmy tohoto kruce. Takže třetí tento okamžik má kdo? Slajdující jezdec té červené Felici. Ten Morec na tom obrovu přivádí velmi zajímavé průjezdy. Nále do čukru a uvidíme.